Vítejte u dnešního Expressu. Minule mi můj úžasný úvod vyfouknul Frado, tak jsem se urazil a rozhodl jsem se, že dneska úvod nebude. Správa železnic zaznamenala významný posun v otázce trati na letiště, když Praha 6 po mnoha letých sporech požehnala návrhu na vedení tzv. Střešovických tunelů. Ze 4 zvažovaných variant zešla z výběru vítězně varianta jich, počítající s trasou tunelu pod Ústřední vojenskou nemocnicí, kostelem svatého Norberta a ulicí pod hradbami. Dle návrhu mají být tunely po většinu trasy vedeny v hloubce přes 50, místy dokonce i víc než 80 metrů. Dle znaleckých posudků by stavba neměla nějak negativně ovlivnit Ústřední vojenskou nemocnici, Fyzikální ústav Akademie věd, Veleslavínskou teplárnu a ani obyvatele Ořechovky, což byly hlavní argumenty, pomocí nichž radnice Prahy 6 všechny dosavadní návrhy vytrvale smetávala ze stolu. Odhadované náklady na celý úsek z výstaviště až na Veleslavín se pohybují kolem 13 miliard a hotovo by po 2,5 roku dlouhé stavbě mělo být v letech 2028 nebo 2029. 13. prosinec se kvapem blíží a my tak už za 3 dny budeme moct oslavit železniční nový rok. A jaké novinky nám přinese? V Praze se po 3 letech stavby otevře nový úsek železničního koridoru na České Budějovice mezi stanicemi Praha Vršovice a Praha Hostivař. Spolu s ním začne cestujícím sloužit i nová zastávka Praha 1. Druhá stanice na nové trati, Praha Zahradní město, by se měla otevřít v průběhu roku 2021. Druhou změnou je pak nástup společnosti Arriva vlaky na rychlíkovou linku R14 z Pardubic přes Hradec Králové a Liberec do Ústí nad Labem. Ta i přes velký odpor zejména železničních odborářů uhájila své vítězství nad Českými drahami. O obou novinkách pro vás chystáme video. A k trati na letiště ještě jednou. Správa železnic představila další rekonstrukci na pražských kolejích. Tentokrát se jedná o projekt mezi nádražím Bubny, které je dnes v dezolátním stavu, a novou zastávkou Praha Výstaviště. Stavba se bude nacházet na dlouho plánované trati mezi Kladnem a Prahou a pomůže také přetížené tramvajové síti při akcích na Holešovickém výstavišti. Délka úseku bude 3,1 km a má být celá elektrizována. Celkové náklady budou přesahovat 1 miliardu korun. Dopravní podnik hlavního města Prahy přes Vánoce opět rozsvítil některá svá vozidla. Již tradičně vyjelo za vozovnu Motol především na linku 9 na zdobené 15. Vánočně laděná je i mazačka nebo střešovická T3, se kterou se můžeme setkat na lince 2. Světýlka neminula ani tzv. Retrobus, jenž bude k vidění na linkách 124 a 175. Tuto neděli se vedle železničního nového roku dočkáme také největšího letošního rozšíření pražské integrované dopravy. Nově budou do systému zahrnuty oblasti Berounska, Hořovicka a Rožmitalska. Zrušeno bude 47 stávajících linek, namísto nichž vyjede 27 linek nových. Součástí integrace budou i páteřní linky z Prahy na Berounsko a místní MHD v Berouně, Králově Dvoře a Hořovicích. Otevření dlouho očekávaného metra D se protáhne minimálně o rok. Antimonopolní úřad nařídil dopravnímu podniku vypořádat námitky společnosti Eurovia, která v soutěži neuspěla. Námitky naráží na možnou podjatost magistrátu Prahy. Úřad zároveň zkoumá i zakázku na geologický monitoring metra D, tudíž hrozí další zdržení. Dopravní podnik mezitím spustil nový web o metru D, který naleznete v popisku videa. V pátek 27.11. byla slavnostně otevřena nová tramvajová trať na Pankrác. Jezdit po ní měla linka 19, k jejímuž zavedení ovšem nedošlo, protože Praha 4 odmítla s tím související zkrácení linky 193. Jednalo se tak asi o první krok ku prospěchu veřejné dopravy z této jinak autům nakloněné městské části. Záhy se však pro autičkařské smýšlení koalice opět ukázalo v celé své kráse, když na nových kolejích vzniklo parkoviště. Od 4. prosince máme možnost vidět v Praze zajímavý úkaz, a to sice nové autobusy v barvách dopravního podniku, které nejsou značky SOR. V ten den totiž vyjeli z vršovických garáží dopravního podniku na linku 138 celkem 4 autobusy typu Solaris Urbino 10,5. V budoucnu bychom se s těmito vozidly mohli setkat i na dalších linkách s nižší poptávkou, jako například 101. Uzavřená smlouva s polským výrobcem totiž počítá s dodáním až 40 kusů těchto autobusů. Z hlediska délky vozu, která spadá do kategorie Midibus Plus, se navíc jedná o úplnou novinku ve vozovém parku tohoto městského dopravce. To bylo z dnešního Expressu vše. I nadále si můžete užívat našeho adventního kalendáře z muzea MHD a já se na vás budu těšit třeba u dalšího Expressu, který, jak tak koukám, vychází na docela hezké datum.
We'll be right back.